Dobrý podvečer, přátelé. Vlastně bych už měl říkat večer, protože už je tma a až se počínaje 27. dnem tohoto měsíce vrátí středoevropský čas, tak to bude ještě horší. Dnešek je 281. dnem roku a nám už do jeho konce chybí pouhých 85 dní. A právě v tento 281. den roku mají svátek Justýny. Tak co bychom si k tomuto jménu řekli? Tak například jméno Justína existuje i ve variacích s krátkým Y, tedy Justína, a také s měkkým I. Jméno Justína se vyskytuje v kalendářích častěji, ovšem nejčastěji právě ve variantě s měkkým I. Mužskou alternativou jsou pak jména Justin, Justín a opět s oběma variantami I. Staročeskou alternativou jména s obdobným významem je Pravoslav, respektive Pravoslava, a také Pravdomil a Pravdomila. Domácí podoba jména je také Týna, ale i jiné varianty. Jméno se vyskytuje ve všech okolních státech, ale i v širším okolí a všude zní velmi podobně. Ženské křestní jméno Justýna je řeckého původu stejně jako jeho další varianty, pochází z latinského slova justus či justinus s významem spravedlivý, respektive spravedlivá. A stejného původu je například i slovo justice. Jméno bylo původně rodovým jménem římského rodu justů. Lze ho tak překládat i jako pocházející z rodu justů a nebo náležející k římskému rodu justů. Justín je prý u nás 582, čímž to pádem se jedná opět prý o 327. nejčastější jméno u nás používané. Dalšími, kteří dnes slaví své jmeniny, jsou Justín, Abadon a Abdon a Sergej. Tak vše nejlepší, milí oslavenci. Z mezinárodního pohledu je dnešek dnem za důstojnou práci. Tady se na chvíli zastavím – Důstojná práce je koncept, který poprvé představila a zavedla Mezinárodní organizace práce v roce 1999. Jde o takovou práci, která probíhá v podmínkách svobody, spravedlnosti, jistoty a lidské důstojnosti, při které jsou chráněna práva pracovníků a za niž dostávají odpovídající odměnu, tedy mzdu či plat, spolu se sociálním zabezpečením. Na světě jsou miliony, možná dokonce miliardy lidí, kterých se důstojná práce, zkrátka lidská důstojnost netýká. Obávám se, že u nás se tento veskrze odpudivý přístup začíná silně rozmáhat. Tím jsme došli k našemu malému historickému okénku, do kterého, když se podíváme, můžeme se veskrze se seznámit s něco málo fakty z historie. Tak například k 7. říjnu roku 3761 před naším letopočtem se datuje začátek moderního židovského kalendáře. 7. října 1486 byla vydána první tištěná kniha v Brně. Byla to Agenda Olomucensis. Tato zácná kniha má 108 listů a ještě neměla titulní list a 7. října 1492 Kolumbus míjí Floridu. Roku 1571 7. října došlo k bitvě u Lepanta, kde koalice Španělska, Benátek, papežského státu a maltéských rytířů pojáží osmanské loďstvo. A v roce 1806, 7. října, Ralph Wedgenwood si nechal v Londýně patentovat uhlový papír, Známý jako kopírák. A 7. října 1847 se narodil cestovatel a etnograf Emil Holub. V roce 1922 7. října vznikla první švehlová vláda široké koalice. No a 7. října 1923 se konalo první mistrovství Československa žen v lehké atletice. 7. října 1944 došlo k povstání Sonderkommanda v koncentračním táboře Auschwitz-Birkenau. A o pět let později, 7. října, je v sovětské okupační zóně vyhlášena Německá demokratická republika. A o rok později, 7. října 1950, Spojené státy vstoupily do Severní Koreje překročením 38. rovnoběžky. Dnešního dne slaví své narozeniny Vladimír Vladimirovič Putin, prezident ruské federace, který se narodil 7. října 1952. A v roce 1959 sovětský stroj Luna 3 poprvé vyfotografovala odvrácenou stranu měsíce. No a 7. října 1971 schválilo federální schromáždění zákon o pátém pětiletém plánu. Pětiletkou z roku 1971 uzavřeme naše malé historické okénko a protože dnes nemáme žádnou pronostiku, tak se rovnou podíváme na teplotní rekordy vstažené k 7. říjnu. Nejnižší teplota minus 1,8 stupně Celsia, byla zaznamenána v roce 1784. Nejvyšší 25,1 stupně pak v roce 2009. Průměr vychází na 13,2 stupně Celsia, ten je však sledovaný až od roku 1961. Tak to bychom měli z úvodu vše, a rovnou se vydejme do mediálního prostoru, v němž cestování dnešního monitoru právě začíná, a to polem Gregem Robertsem. Na světě se v tuto chvíli čeká na přijetí pouze jediného důležitého rozhodnutí. Washington vyhlásil válku Rusku již v roce 2007. S výjimkou neokonzervativců, jejíž agendou to je, si někdy říkám, jestli jsem jediný člověk na světě, který chápe, o co v ukrajinském konfliktu jde. V roce 2007 Washington vyhlásil rusku válku, aniž by ji oznámil. Putin vyprovokoval tajné vyhlášení války Washingtonu, když na Mnichovské bezpečnostní konferenci odmítl unipolární hegemonii Washingtonu. K prvnímu útoku Washingtonu došlo o rok později, kdy v době, kdy byl Putin rozptýlen olympijskými hrami v Pekingu, Washington vyzlal do Jižní Osetie gruzínskou armádu vycvičenou a vybavenou USA. Cílem nebylo vojensky porazit Rusko. Místo toho šlo o kalkulované riziko, že Putin ustoupí a vyhne se vojenskému konfliktu, který by Západ mohl mylně prezentovat jako obnovení sovětského impéria a umožnit tak začlenění ruského protektorátu do Gruzie. Američtí neokonzervativci hazardovali z životy, které jim nepatřily, že Putin a tím i Rusko budou oslabeni tím, že ustoupí a otevřou si tak další cesty agrese proti Rusku. Spiknutí neokonzervativců proti Putinovi mohlo výjít, kdyby gruzínští útočníci nezabili ruské mírotvorce. V roce 2008 se Putin snažil zkřísit ruskou hrdost, kterou ztratil s rozpadem Sovětského svazu v roce 1991 a nemohl se otočit zády k mrtvým ruským vojákům v Jižní Osetii. Vrátil se z Číny, poslal tam armádu a za pět dní rozbil američany vycvičenou a vybavenou gruzínskou armádu. Celá Gruzie do roku 1991, provincie Sovětského svazu, byla v Putinových rukou. Západní propaganda tvrdí, že Putin je nebezpečný, protože hodlá obnovit ruské impérium. To je samozřejmě lež, protože Putin stáhl ruskou armádu a ponechal Gruzii nezávislý stát. Po neúspěchu amerických neokonzervativců v Jižní Osetii, který mylně označili za ruskou invazi do Gruzie, začali neokonzervativci sypat miliardy dolarů na Ukrajinu, aby vytvořili kádry, nevládní organizace a koupené politiky, kteří by podpořili revoluci na Majdanu. Což bylo Washingtonem svržení demokraticky zvolené ukrajinské vlády, která žila ve výhodném míru s Ruskem. Putin byl opět nepozorný, tentokrát ho rozprilovala Olympiáda v Soči, a tentokrát neudělal nic. Není jasné, proč Putin dopustil, aby se Ukrajina stala loutkovým státem Washingtonu, nepřátelským vůči Rusku a kandidátem na vstup do NATO. Neonacistický stát, který Washington vytvořil, zahájil řadu operací proti ruskému obyvatelstvu v Donbasu. Bylo zakázáno používání ruského jazyka. Rusové byli na ulicích obtěžováni a zabíjeni bandami stoupenců Stepana Bandery. Pro připomenutí Bandera za druhé světové války bojoval na straně nacistického Německa proti Rusku. Ruské části Ukrajiny, Donbas a Krym, které byly od Ruska odděleny Leninem a Chruščovem, požádali Putina, aby je ochránil a znovu je připojil k Rusku. Putin žádost Krymu přijal, Protože na Krymu se nachází ruská černomořská námořní základna, ale žádosti Donbasu, který se sformoval do dvou nezávislých republik, aby se ochránil před vyvražďováním ukrajinskou armádou, Putin odmítl. Putinovi vždy opatrnému bylo doporučeno, že pokud by Donbas přijal, dal by zapravdu západní propagandě, že Rusko obnovuje sovětské impérium. Nicméně Putin věděl, že musí něco udělat, aby donbaské Rusy ochránil. Vymyslel Minskou dohodu. Minská dohoda zachovala Donbas jako součást Ukrajiny, ale poskytla tomuto území určitou autonomii, například vlastní policii a soudy, aby se zabránilo pronásledování ze strany loutky Washingtonu v Kijevě. Kijev a obě Donbaské republiky Minskou dohodu podepsali a Německo a Francie slíbili, že ji budou prosazovat. V domnění, že Západ je čestný, se Putin nechal unést. Německá kancléřka i francouzský prezident později veřejně přiznali, že Putina 8 let klamali, zatímco Washington budoval a vybavoval silnou ukrajinskou armádu, schopnou dobít obě separatistické republiky v Donbasu. Když se během prosince 2021 a února 2022 Putinovo a Lavrovovo úsilí o zajištění dohody o vzájemné obraně mezi Ruskem a Západem setkalo s mimořádně chladnými rameny Washingtonu, NATO a Evropské unie, Putin čelil velké ukrajinské armádě, která se chystala obsadit Donbaské republiky. Putinovi falešné naděje a milná víra v integritu západu ho zastihly nepřipraveného, ale byl nucen zasáhnout a Rusko se kvůli nepřipravenosti muselo spolehnout na malou soukromou vojenskou sílu Wagnerovu skupinu. Protože se Putin nepřipravil na zjevný konflikt, který mu hleděl do tváře, omezil svůj zásah na Donbasu na vyčištění ukrajinských sil nikoli na rychlou převahu v konfliktu dlouhý konflikt poskytl Západu dva roky a osm měsíců na to, aby se zapojil a konflikt rozšířil. Vzhledem k tomu, že Putin nikdy neprosadil žádnou z vyhlášených červených linií, nemá na Západě žádnou důvěryhodnost. Generální tajemník NATO nedávno prohlásil, že NATO nevěnuje Putinovi žádnou pozornost, protože mluví, ale nikdy nic neudělá. V důsledku toho svět dosáhl přesně do bodu, o kterém jsme říkali, že k němu dojde. Putin ustoupil natolik, že už nemá žádný prostor. Je zády ke zdi. NATO, britský premiér a neokonzervativci lobují ve Washingtonu, aby dali zelenou tomu, že USA, tedy NATO, vypálí rakety na Rusko z území Ukrajiny. Rozumějte, Ukrajina nemá schopnosti a satelitní zaměřovací systémy, aby mohla rakety vypálit. Raketový útok na Rusko již nelze označit za zástupnou válku. Sám Putin to dal jasně najevo. Putin řekl, že rakety vypálené na Rusko znamenají, že USA a NATO jsou v Ruskem ve válce a že si Rusko vyhrazuje právo odpovědět jadernými zbraněmi. Krize je na spadnutí. Jediné relevantní rozhodnutí ve světě v tuto chvíli spočívá v tom, že Washington rozhodne, že Putin myslí vážně to, co říká, nebo že Putin je natolik odmítavý v kválce, že od své hrozby ustoupí, aby se vyhnul širšímu konfliktu zahrnujícímu jaderné zbraně. Co je za touto krizí? Neokonzervativci se domnívají, že Putin má takový odpor k válce, že ustoupí a obětuje některé z deklarovaných cílů své speciální vojenské operace za mír, aby se vyhnul širší válce, která by byla důsledkem ruské reakce na raketové útoky na Rusko. Taková Putinová reakce by podle neokonzervativců podkopala Putina v Rusku jak u lidí, tak u armády. Lidé by se ptali na smysl obětí a ztracených životů kvůli zdání se cílů. Armáda by řekla, jak to již učinil admirál Avakiant, že pokud Putin ustoupí, tlak na Rusko ze strany jeho historických protivníků se jen zvýší a proces eskalace vstoupí do nezvratné fáze. Obrovské prostředky, které jsou v současnosti investovány do nepřímé války kolektivního západu proti naší zemi, budou přesměrovány na financování všech destruktivních a protistátních sil. Regionální separatismus, boj proti prohnilému, skorumpovanému režimu, prosazování všeobecných svobod a hodnot a tak dále. Různé státy, historicky uražené naší zemí, začnou vznášet územní nároky vůči Rusku ze všech stran. Jinými slovy, Putin by mohl ztratit podporu a ruská vláda by se mohla stát méně stabilní. Cílem neokonzervativců je destabilizovat Putina a Rusko, Neokonzervativci by využili destabilizace k tomu, aby podnítili rozpad různých etnik, která tvoří Ruskou federaci, a cílem Washingtonu je rozpad Ruské federace na jednotlivé složky, přičemž na místě Ruska by bylo mnoho zemí. Rozbití Ruska Washingtonem začalo v roce 1991 rozpadem Sovětského svazu. Byly jí odebrány rozsáhlé oblasti Ruska. Ukrajina, Bělorusko, Gruzie, Arménie, Azerbajdžán a Střední Asie, která se rozkládá od Kaspického moře na západě až k hranicím Číny, obrovskou oblast zahrnující Kazachstán, Uzbekistán, Kyrgyzstán, Tadžikistán a Turkmenistán. Zůstala pouze Ruská federace, která je sama o sobě soubojem etnik. Stejně jako západní svět je i rusko-babylonskou věží, jenže na rozdíl od západu se v Rusku klade důraz na jednotu, nikoli na rozdělení. Neokonzervativci se domnívají, že pokud Putin by se vyhnul širší válce, sníží své požadavky vůči Ukrajině, může být vykreslen jako poražený a zdiskreditován, podkopán a Rusko s ním. Existuje jen jedna jediná otázka a jedno jediné rozhodnutí. Washington Putinovi věří nebo ne pokud Washington Putinovi věří, nepošle do Ruska rakety. Pokud Washington Putinovi nevěří, dojde ke třetí světové válce, pokud Putin neodstoupí. Předpokládám, že rozhodnutí bude odloženo. Blízký východ je další cestou útoku na Rusko. Absence smlouvy o vzájemné obraně mezi Ruskem, Čínou a Iránem ponechává Irán vystaven útoku USA a Izraele. Existuje možnost, že válka Izraele s Hezbaláhem povede ke společnému útoku Izraele a USA na Irán. To by mohlo poškodit prestiž Ruska a západní propaganda by to prezentovala jako ruskou porážku. Vzhledem k tomu, že Washington a Rusko spolu nejednají, lze pro zmírnění napětí udělat jen málo. Hegemonistický program neokonzervativců přinesl nebezpečnější situaci než kubánská krize a Washington nepodnikl žádné kroky k jejímu zažehnání. A dále tu mám P.P. Escobara. Lžou, podvádějí, kradou. Bombardují a kroutí se. Talmučtí psychopati. Dalmučtí psychopati nejenže jsou posedlí dmícháním ohně proti ose odporu, ale nyní jdou i po ruských národních zájmech. Dalo by se říci, že iránská noc balistické odvety, která je odměřenou odpovědí na sériové provokace Izraele, má z hlediska účinnosti osy odporu menší důsledky než dekapitace vedení Hezbaláhu. Přesto tato zpráva stačila k tomu, aby talmudské psychopatology přivedla k šílenství. Přes všechno jejich hysterické popírání a masivní oblbování se železný toaletní papír a střelecký systém staly de facto nepoužitelnými. I RGC dala najevo, že salvo raket zahájila jediná z hypersonická střela FATAR-2, která vyřadila radar systému vzdušné obrany Arrow-3, schopného zachytit rakety v atmosféře. A dobře informované iránské vojenské zdroje uvedly, že hekři přešli do režimu ostrého kybernetického útoku, aby těsně před zahájením operace narušili systém Iron Dome. IRGC nakonec potvrdila, že bylo zasaženo jen asi 90 zamýšlených cílů, z toho vyplývá, že každý cíl měl zasáhnout několik raket, přičemž některé byly zachyceny. Lze široce spekulovat, kolik letounů F-35 a F-15 bylo nakonec zničeno nebo poškozeno na dvou leteckých základnách, z níž jedna, nevátým v Negevu, se stala doslova nefunkční. Platila iránsko-ruská vojenská dohoda, součást jejich brzy podepsaného komplexního strategického partnerství. IRGC použila nedávno dodanou ruskou elektromagnetickou rušičku, oslepení systému GPS z Izraele a NATO, včetně systému amerických letadel. To vysvětluje, proč Iron Dome zdaleka nezasáhl prázdnou noční oblohu. Nic z toho podstatně nezměnilo odstrašovací efekt. Izrael nadále bombarduje jižní Beirut. Vzorec zůstává stejný. Kdykoliv jsou zasaženi, Genocidní jednotky křičí bolesti nebo kňourají jako otravné děti, i když jejich stroj na zabíjení pokračuje a neozbrojení civilisté jsou výsadními cíly. Bombardování nepřestává a nepřestane. Od Palestiny po Libanon a Sýrii napříč západní Ázií a vede k odpovědi na iránskou balistickou noc. Irán je v mimořádně těžké geopolitické a vojenské pozici, nemluvě o geoekonomické, stále pod tlakem sankcí. Vedení v Teheránu si je zjevně plně vědomo pasti, kterou na něj chystá talmudsko-americká sionistická kombinace a která chce Irán vlákat do velké války. Jake Sullivan, jedna ze stálic Bidenova komba, které ve skutečnosti diktuje politiku USA jménem svých sponzorů, to vzhledem k žalostnému stavu zombí v Bílém domě všechno jenom upřesnil. Dali jsme jasně najevo, že tento útok bude mít následky, vážné následky, a budeme spolupracovat s Izraelem, abychom se ujistili, že tomu tak bude. V překladu, odvetná noc se odvíjí jako kasu z Bely. USA a Izrael již obvinují Irán z možné nadcházející megaválky v západní Ázii. Tato válka je nejsvětější svátostí při nejmenším od dob čejnýho režimu před dvěma desetiletími. A přitom Teherán, pokud se tak rozhodl, již má vše, co je potřeba k tomu, aby Izrael srovnal se zemí. Neudělá to, protože cena, kterou by za to musel zaplatit, by byla neúnosná i kdyby se talmudským psychopatům a zio konzervativcům nakonec splnilo jejich přání, což je vzdálená možnost, tuto válku by pro zničující bombardovací kampaně mohli vyhrát pouze s masivními americkými pozevními jednotkami. Ať už se v ziokonem ovládaném think tanku mediální bažině roztáčí cokoliv, k tomu nedojde. A přesto pochod šílenství pokračuje bez přerušení. Sionistický projekt smetící obětí USA a Izraele proti Iránu, ovšem se silným rozdílem podporou Ruska a dále v závěsu za ním Číny. Tito tři tvoří klíčovou triádu BRICS. Jsou v čele snahy o vybudování nového, spravedlivého, mnohonárodnostního světa. A ne náhodou jsou to shodou okolností tři největší existenční hrozby pro Impérium chaosu, lží a dancování. Vzhledem k tomu, že projekt Ukrajina jde do kanálu dějin, stejně jako na dobro pohřbil mezinárodní řád založený na pravidlech, v černé půdě Novorosie, skutečnou hlavní frontou jedné války, nové inkarnace Forever Wars je Irán. Hezbalách má před sebou vážně těžké období. Zdroje, zejména dodávky zbraní a vojenského vybavení přes Sýrii a letecky z Iránu do Libanonu, budou stále vzácnější. Srovnejte to s neomezeným zásobovacím řetězcem Izraele s excepcionalistánu nemluvě o tunách peněz. Izraelské spravodajské informace nejsou zdaleka tak chatené vždyť komando proniklo hluboko v utajení na území Hizbaláhu a sbíralo informace o síti opevnění, až, vlastně pokud, se dostanou do obydlených oblastí v Jižním Libanonu, pak to bude bombardování plus těžké dělostřelectvo proti obytným oblastem. Tato operace by se klidně mohla jmenovat Gaza nad Litány. Stane se tak pouze v případě, že bude prolomena složitá síť Hizbaláhu v jižním Libanonu, což je velké pokut. Jeffrey Sachs při svých dobrých úmyslech zašel tak daleko, jak jen mohl, a charakterizoval Izraelce jako židovské extremistické teroristy. Toho si je nyní vědoma prakticky celá globální většina. Co bude následovat v talmudsko-zioconském plánování, může zahrnout falešnou vlajku která po amerických prezidentských volbách, například na lodi NATO nebo na amerických vojácích v Perském zálivu, aby se nová vláda dostala do dlouho plánované americké války proti Iránu. Dick Cheney bude mít orgasmus a sklapne. Do samitu BRICS v Kazani, kterému předsedá Rusko, zbývají necelé tři týdny. V ostrém kontrastu s genocidou a sériovými válkami v západní Asii budou Putin asi stát u otevřených dveří jménem BRICS Plus a přivítají desítky národů, které prchají před kolektivním západem jako před morem. Rusko nyní plně stojí za Iránem, stejně jako v případě třesku té Ukrajiny to znamená, že Rusko válčí s USA Izraelem. Vždyť Pentagon přímo sestřeluje íránské rakety, zatímco Izrael je de facto přední stát USA, plně fiskálně podporovaný americkými daňovými poplatníky. Každou minutou je to složitější. Bezprostředně po velmi důležitém setkání Alexandra Lavrentěva, Putinova zvláštního vyslance pro Sýrii a Alího Akbara Ahmadiana, tajemníka iránské nejvyšší rady národní bezpečnosti, Tel Aviv propadl úplné demenci jak jinak a zaútočil na sklady ruských sil v Sýrii. Následovala společná rusko-syrská reakce proti zrušné obrany. To svědčí o tom, že talmučtí psychopati nejsou posedlí jen chrlením ohně proti ose odporu, ale nyní jdou i po ruských národních zájmech. To se jim může v Žiku velmi vymstít. A je to další ukázka toho, že název nové smrtící hry je USA Izrael versus Rusko Irán. Následuje komentář Zbyňka Fialy. Blízkovýchodní kotel hrozí výbuchem. Američané se bojí zatažení do nového konfliktu, kde může dojít i na jaderné zbraně. EU tuší také ropnou krizi a další vlnu uprchlíků. Český minister zahraničních věcí Lipavský má však pro strach uděláno a vetoval rezoluci EU volající po okamžitém příměří. Může si to dovolit. Až bude nejhůř, vstoupí do toho se svou autoritou a zachrání svět před jadernou válkou. Rok po zahájení útoku Hamásu na Izrael z Gazy a izraelských pokusů vyčistit toto palestinské území od místních militantů se situace na Blízkém východě mimořádně vyhrocuje. Rozbíhá se izraelská v uvozovkách speciální operace proti Libanonu, včetně bombardování Bejrútu, kde je protivníkem Hizbalách. A do toho se otevřela další fronta války, zatím jenom vzdušné s Íránem. Ten dlouho odkládal odpověď na vraždu svého blízkého hisbalářského spojence Hasana Nasraláha, aby teď Izraeli předvedl to nejlepší ze svého raketového arzenálu. Cílem měly být tři izraelské základny a další vojenská zařízení, což mělo útok omezit do umírněných mezí. Zmíněná raketová odplata Iránu za izraelské útoky dala příležitost ukázat i pár hypersonických střel fatách, proti kterým už izraelská obrana není moc účinná. Možná jen těchto zbraní se týká tvrzení iránských revolučních gard, že 90% střel úspěšně zasáhlo svůj cíl, jak poznamenávají Reuters. Izrael slibuje odvetu v podobě útoku na iránská ropná zařízení a terminály, je zatím úvaha, že nejkračší cestu k míru představuje omezení finančních zdrojů této ropné velmoci, takže na válku nebude mít peníze. Jenže v podobné situaci je Izrael už teď. A americká vláda má zajištěno financování jen do prosince, tedy jen přes volby. Kongres se dohodl k tomuto dalšímu rozpočtovému přískoku krůček od fiskálního útesu, kdy vláda měla být 30. září znovu bez peněz. Teď se tedy izraelské válečné operace přenesly z Gazy do Libanonu a přidává se raketová výměna s Iránem jako v tenise. Američané už to nemají pod kontrolou a také Evropská unie vyzývá k okamžitému zastavení bojů v Libanonu. To však český zamindíra nenahraditelný Lipánek vetoval. Možná marně, protože třeba zpráva Reuters jeho veto ignoruje a informuje o výzvě EU k příměří. Zastavení bojů podle Lipánkových představ nemá překážet právu Izraele na obranu. Až někdo přijde na to, co ti myslel, může si rovnou zajít pro Nobelovu cenu. Kdyby se však tento pilíř nejpopulárnější české vlády všech dob věnoval více Česku, byl by možná opatrnější. V nebezpečném konfliktu, který se rozhořívá na blízkém východě, totiž může dojít i na jaderné zbraně. Ani nemusí být z amerických nebo britských ponorek, které se tam teď pohybují. Izrael má pár desítek vlastních atomovek, třeba že to nikdy oficiálně nepřiznal, a Irán je má možná také. To nikdo přesně neví po letech činnosti ho tisíců centrifug na obohacování uranu. I kdyby na jádro nedošlo, američané se bojí, že budou vtaženi do dalšího vleklého konfliktu, jako by toho už na Ukrajině nebylo dost. Mimochodem, Ukrajina bude v této situaci prvním poraženým, protože požadovaná protizdušná obrana a další zázračné zbraně, které měly zvrátit katastrofální průběh na ukrajinské frontě, půjdou přednostně jinam. Čerstvá zpráva o rozhovoru amerického ministra obrany Lloyda Ostina s izraelským protějškem Joavem Galantem má docela zajímavou strukturu. Uvádí, že Washington je schopen úspěšně hájit své zájmy v regionu a končí důraznou zmínkou, že obě strany budou v kontaktu. Z toho je zřejmé, že Washington chce mít šanci rozmluvit Jeruzalému další dobrodružství. Také New York Times považují za klíčovou otázku, jak bude konflikt eskalovat a zda budou USA více přímo zataženy do obrany Izraele? Výraz budou zataženy vypovídá o vztahu USA s Izraelem docela přesně. Jak popisuje Richard Haas, emeritní prezident vlivné Rady pro zahraniční vztahy v podzimním vydání Foreign Affairs, Izrael patří do skupiny spojenců, kteří se často rozcházejí se zájmy USA. Dostávají tak Washington do situace, kdy je lepší hledět jinam, když nezbývá, než věc přijmout. Vhodný příklad představuje třeba zrovna vytvoření izraelské jaderné síly, pro kterou se blízkovýchodní spojenec rozhodl v 50. a 60. letech. Spojené státy ostře odmítly izraelský jaderný program, který byl v příkrém rozporu se smlouvou o nešíření jaderných zbraní, píše Haas. Nicméně k ničemu to nevedlo a tak se Washington rozhodl nedávat svůj nesouhlas moc najevo. Větší prioritou byl zájem o bezpečnosti spolupráci s Izraelem. Úřady také mohly dojít k závěru, že arabské vlády v takové situaci přestanou uvažovat o tom, že Izrael vytlačí z regionu a budou více nakloněny k respektování o sousedství a snad i k mírovým jednáním. Vysvětluje Hás postup Washingtonu. Jak dále uvádí žádný z amerických prezidentů s částečnou výjimkou George Bushe mladšího, po Izraeli nepožadoval přestat s rozšiřováním izraelských osad na palestinském území. Proto v posledních desetiletích plocha obsazovaných území raketově rostla. Zejména poté, co tam byly přesídlováni židovští imigranti z bývalého sovětského svazu. To mělo vnitropolitické důsledky. Úvahy o palestinském státu měly mizivou odezvu i před loňským 7. zářím, protože osadníci představují mocný elektorát. Palestinci zase byli stále skeptičtější, zda mohou získat kontrolu nad souvislým územím prostřednictvím míru. Občas američané zkoušejí vlastní postup bez ohledu na výhrady Izraele. Například po zděšení z počtu civilních obětí v Gaze, které může výrazně ovlivnit prezidentské volby, Spojené státy začaly měnit svou diplomaci ve Spojených národech, až nakonec odmítly izraelský požadavek na vetování rezoluce požadující příměří v Gaze. Další jednostranný krok představovalo schazování potravinové pomoci a vybudování plovoucího přístaviště pro přijímání zahraniční pomoci, přestože Izrael byl rozhodně proti. V květnu Spojené státy zastavili dodávky nejtěžších bomb. Prý to mělo signalizovat, že Izrael nemůže vetovat aktivity USA, píše Haas. Na bojišti to však nic nezměnilo. Tohle pánek je jiný pašák. Státy Evropské unie mají k tomuto konfliktu mnohem blíže než USA a doléhá na ně riziko ropné krize a vlny uprchlíků. Proto volají po diplomatickém řešení. Narazili ovšem na českého ministra zahraničí Lipavského, který vetoval výzvu EU k okamžitému příměří v Libanonu. Nezbývá než žasnout, co všechno dokáže tento světák jak v zahraniční, tak v domácí politice – a to i poté, co musel vrátit do půjčovny svou pirátskou duši. Pokud jste dnes či v nedávné minulosti nezvraceli, tak si dejte dobrý pozor na to, aby vás to nepotkalo při poslechu následujícího toho, co přinesla necenzurovaná pravda. Zatímco běžné heterosexuální páry, které nemohou mít děti, musí mnohdy i roky čekat na právně volné malé dítě k adopci, přičemž je pár velmi přísně prověřován, v případě LGBTQI prominentů v uvozovkách pokrokových zemích k žádnému přílišnému prověřování nedochází, takže malé děti jsou jim přidělovány přednostně. To lze považovat za podporu pedofilie což ostatně ukazuje i mnoho různých kaus, kdy si pedofilové adoptovali děti, které pak znásilňovali. Jako příklad uvádím třeba údajně homosexuální manželský pár, který si adoptoval malého chlapce, které pak oba muži znásilňovali. Takto se stále častěji mezi sebou domlouvají pedofilové, kteří uzavírají sňatky a poté si adoptují děti. Jde-li o prominentní LGBTQI aktivisty, jako v případě výše uvedených pedofilních násilníků, pak nedochází ani k žádnému prověřování. Nejinak tomu bylo i v případě francouzského sadistického pedofila, kterému díky jeho LGBTQI aktivismu a politické angažovanosti v rámci Melenchonovi strany přednostně přidělili k adopci mentálně postiženou čtyřletou holčičku. Významný francouzský LGBT aktivista byl zatčen a obviněn z vystavení těžce mentálně postiženého dítěte strašlivému sexuálnímu a fyzickému zneužívání. Pierre Alan Cotino byl zatčen 23. září po přistání na letišti v Nantes po návratu z dovolené v Tunisku. Cotino byl ve svém regionu Loire Atlantique, dobře známý pro svůj politický aktivismus který zahrnoval obhajobu LGBT komunity, mládežně a menšin. V roce 2021 kandidoval v ministerských volbách pod hlavičkou La France Insoumise levicové politické strany vedené Mélenchonem, která na jedné straně aktivně prosazuje islamizaci Francie a na druhé je největším podporovatelem LGBTQ agendy. V roce 2018 byl Kotino zvolen prezidentem organizace Duhové přístřeší a hostil vůbec první fórum komunity pro boj proti homofobii a transfobii. Kotino je profesionální pečovatel a rodinný poradce a spolu založil několik aktivistických organizací. Od roku 2022 také přispívá k organizaci každoročního průvodu hrdosti v Anceny Saint-Gedeau. Během rozhovoru pro Franzble se Kotino označil za člena LGBT komunity a prohlásil: Trpíme neviditelností. Tato procházka je tu proto, aby lidé pochopili, že LGBTQI plus lidé existují i na francouzském venkově. Kotinová respektovaná historie práce se zranitelnými skupinami obyvatelstva mohla znepokojivě přispět k tomu, že byl schválen jako pěstoun, což mu usnadnilo zneužívání postiženého dítěte. Kotino získal souhlas od služeb péče o děti, aby se mohl stát pěstounem 1. prosince 2023, konkrétně s žádostí o děti mladší 6 let. Dnes 7. prosince 2023 byl rychle spárován s vývojově postiženou čtyřletou dívkou, která byla poté umístěna přímo k němu domů. Rada tvrdí, že Kotinou v trestní rejstřík byl dvakrát zkontrolován a že schvalovací postup, nábor a pravidelné sledování neodhalili žádné varovné signály. Dne 13. září 2024 se Úřad pro nezletilé, nově vytvořená divize v rámci francouzské národní policie, která se věnuje boji proti násilí na dětech, dozvěděl o zvláště názorných videích o sexuálním zneužívání dětí, která se šířila prostřednictvím telegramu. Vyšetřovatelé byli upozorněny úřady v sousední zemi, které měly podezření, že mladá oběť na videu byla francouzskou státní příslušnicí. Vyšetřovatelé se okamžitě dali do práce, aby identifikovali polohu dítěte pomocí několika detailů, které byli schopni zjistit z videa. Klíčový prvek, zdravotní lůžko, které bylo vidět na videu. Během týdne byli vyšetřovatelé schopni dítě najít sledováním distribučního kanálu přesného modelu postele. Při příjezdu do Kotinova domu se policie dozvěděla, že po hospitalizaci dítěte odjel na dovolenou do Tuniska. 23. září byl Kotino zatčen na letišti poté, co přiletěl svým letem z Tuniska. Při policejním výslechu se přiznal k sexuálnímu a fyzickému zneužívání dítěte a k distribuci videí prostřednictvím pedofilních sítí ve Francii. Ve vazbě Kotino tvrdil, že je pedofil. Od té doby byl obviněn ze znásilnění, mučení a barbarství. Vyšetřovatelé v současné době pracují na zjištění, zda existují další oběti. Kotino zůstává ve vazbě a čeká na slyšení. V případě odsouzení mu hrozí do životí. Tedy řeknu vám, že se mi z toho dělá až nevolno. Tohle fakt se nedá ani komentovat. A ještě jednou tu mám necenzurovanou pravdu. Tentokrát ale na úplně jiné téma. Světová banka chce nahradit váš podpis biometrickými údaji a digitální ID. Jakmile bude mít každý občan této planety svoji vlastní digitální identitu, tak pak už nic nezabrání tomu, aby byla jako jediné platidlo zavedena digitální měna CBDC a zároveň zrušena hotovost. Cest, jak přimět obyvatelstvo k pořízení ID, je mnoho. Některé země stanovují do určitého data povinnost vlastnit ID pro všechny občany, Jiné podmiňují přístup k určitým službám nutností pořídit si ID. Například v Řecku si již příští rok bez ID nedostanete na fotbalový zápas. A vlastníci digitálních očkovacích průkazů, které se mimo jiné nyní zavádí také v EU plošně, pak od roku 2026, automaticky získají také ID. Tedy mnozí lidé mohou získat ID, aniž by to cíleně plánovali. To, co chystá Světová banka, by nakonec přimělo k vlastnictví ID skutečně každého. Světová banka vydala politický dokument, v němž uvádí, že chce podporovat vývoj rámce pro elektronické podpisy, včetně použití biometrické autentizace, který zahrnuje právní uznání a důvěru. Účelem těchto klíčových komponent pro digitální transakce usnadnit vznik důvěryhodné digitální ekonomiky podle této globální a globalistické finanční instituce. Důležitou úlohou je propojit identitu lidí s online interakcemi, přičemž elektronické transakce, jak je definuje Světová banka, pokrývají širokou škálu činností a Světová banka je přesvědčena, že elektronické podpisy jsou zásadní složkou digitální ekonomiky. Dokument nejprve uvádí, že elektronická transakce je proces, akt nebo řada operací komerčních nebo nekomerčních, zahrnujících poskytování informací a nebo elektronických služeb státní zprávy. Podle poznámky se elektronické transakce vyskytují ve všem od bankovnictví, úvěrů, pojišťovnictví. Zdravotnictví, vzdělání, obchodu a veřejných služeb až po soudnictví. Dokument také vysvětluje, co znamená elektronický podpis. Rámec prosazovaný Světovou bankou. Může to být kliknutím na tlačítko souhlasím se smluvními podmínkami nebo zadáním svého jména na konci e-mailu nebo zprávy. List Světové banky také uvádí, že většina elektronických podpisů v digitálním světě musí být ověřena lidskou digitální identitou. Bez nějakého zabezpečení v uvozovkách nějakého zabezpečení identity by mělo být povoleno pouze to, co Světová banka nazývá v uvozovkách nejmenší důvěrou v elektronické podpisy. Proto digitální ID a elektronický podpis mají být implementovány společně s digitální ID kartou spojenou nebo obsahující podpisový certifikát. Dalším návrhem v poznámce je propojení s právními identifikačními systémy, které poskytují digitální ověřování atributů a nebo digitální ověřování. Další možnou cestou je integrace elektronických podpisů do těchto identifikačních systémů s čipovými kartami a mobilními formovými faktory, které jsou zatím popsány jako poněkud úspěšné. Žádná ekonomika nemůže být považována za plně digitalizovanou bez integrace elektronických podpisů, říká politický dokument. Světová banka je silně proti fyzickým podpisům a místo toho chce, aby tyto centralizované a snadno ovladatelné rámce nahradili interakce mezi lidmi a posunuli celý proces online. Jediné, co zbývá, je přesvědčit vlády i lidi, že takové systémy jsou důvěryhodné. To je samozřejmě předpokladem širokého přijetí a není snadné vyřešit problém. Dokument proto říká, že Světová banka doporučuje řešit problém nejen pomocí technologie, ale také kombinací právních, procedurálních a technických prvků. A já k tomu už jen dodám. Vzhůru k naprosté debilizaci nevyvolených, protože i to dává možnost Plepsu vysvětlit a utvrdit ho v tom, že není potřeba se učit číst a zejména psát, protože pak už se nebudou muset ani podepisovat nebudou potřeba ani ty tři křížky místo podpisu. Postačí otisk palce. Ostatně používat palec je asi to jediné, co dnešní zanícení uživatele šmatlafounů dokonale umí. Následně se prostřednicím Jindřicha Kulhavého podíváme domů. Morální dno dosaženo. Současná Česká republika se kdysi po reálném, kritizovaném i občas idealizovaném a pro změnu zase velmi snižovaném období socialismu ocitla na polistopadové křižovatce. Bohužel se rozhodla pro špatnou odbočku, na kterou byla nasměrována dosazeným dopravním četníkem. 35 let tak putujeme špatným směrem. Tato cesta nás stála téměř všechen státní majetek, čerstvě nabité svobody se vytratily, žebříček životních hodnot se výrazně změnil a jeho výše se snížila. Jestliže jsme u komunistů často pochybovali o jejich morálních vlastnostech, pak u jejich současných nástupců u moci jsou tyto pochyby naprosto logické. Po komunistech zůstal funkční stát, byť se zastaralejšími technologiemi, schopnými udržet Československo v klubu relativně bohatých států. To o stávající České republice zdaleka říct nemůžeme. Politické elity, často zjevné rychlokvašky, si svou moc představují po svém. Především požadují její neomezenou variantu. Naprosto nechápou, že jejich posun do vrcholných funkcí není výsledkem geniality, kterou byly obdařeny, ale především nedostatkem skutečných kvalitních občanů ochotných pracovat pro krachující stát. Ti nejlepší totiž vědí, že republika je v troskách a její ekonomika stojí na vykradených hodnotách a již neexistujících majetcích. Několik posledních politických generací, Počínají občanským fórem a přes vládnutí ODS, ČSSD a různých koalic ano, a nyní pěti koalice, se soustředilo především na vlastní obohacení a předání našeho již rozděleného územního celku zahraničním majitelům, přičemž vlády fungují pouze jako jimi dosazení správci. Česká republika se postupně stala majetkem nadnárodních korporací a je vedena politicky ze zahraničí. Především to byly spojené státy, které k nám přivedl jejich dlouhodobý spojenec již z dob, kdy si hrál na dizidenta a zároveň jezdil v Mercedesu, tedy Václav Havel. Západní Evropu a její zájmy pro změnu velice rychle začal zastupovat kníže Schwarzenberg, oba navíc se společným cílem prolomit Benešovi dekrety a získat zpět obrovský majetek, který sice patřil jejich rodinám, ale pro zjevnou kolaboraci s nacisty o něj po druhé světové válce přišli. Soustředili se na vlastní záležitosti, práci pro západ a zároveň se podíleli na umožnění rozkrádání státu. Hamižnost a hlad po majetku po roku 1989 zatemnil mosky tehdejších nových elit a podle toho se Česká republika stala místem totálního výprodeje v ještě socialistických cenách mnoho lidí zbohatlo, ještě mnohem více přišlo o iluze a o budoucí prosperitu. Výčet zločinců v oblecích by byl dlouhý. Bohužel k ním patří i pozdější ikony, u níž vývoj dal možnost procitnout. Jak Václav Klaus starší, tak i Miloš Zeman nemají neposkveněný štít. Pozdější procitnutí je částečně omilostňuje, nicméně nikdy nesmaže spolovinu na vydrancování republiky. Mnoho podniků skončilo, značky přestaly existovat, půda byla prodána, či v uvozovkách vrácena již téměř neexistujícím církevním řádům. Co šlo, bylo předáno západní konkurenci, ztratili jsme vlastnictví vlastních vodních zdrojů, tedy zásadní životní komodity, zvláštním způsobem se zbavili vlastní elektřiny, která k nám teoreticky putuje zpět přes Německo. To polánku ty jeli to je především tvá práce. Snaha zalíbit se západu pokračuje dosud. A morální dno je konečně dosaženo. V době pro občany České republiky tak těžké, kdy je zjevné, že země ekonomicky strádá a státní dluh je navyšován systematicky jen proto, že už politici jinak nemají z čeho krást, se posunuje věk odchodu do důchodu na nesmyslnou hranici. Zároveň pokračuje podpora ukrajinské komunity u nás i u nich. Stoupají ceny všeho a rapidně v poměru k ním klesá reálný příjem českých domácností. Si politici zvyšují platy a nám daně. Ať už veřejně nebo skrytě. Vrcholem arogance je údajný návrh Ministerstva práce a sociálních věcí nového platu pro manželku prezidenta ve výši cirka 100 000 korun. Tato refundace za to, že je manželkou hlavy státu, pobírající i s náhradami, odměnami a režijními náklady částku výrazně převyšující půl milionu korun měsíčně, je konečně dotekem její zmíněného morálního dna. Nikým nevolená a nijak zvlášť oblíbená osoba s minulostí, za kterou se nemusí stydět ani bývalý komunista Petr Pavel, tedy jeho manželka, má být dotována penězi od těch, kteří často žijí z ruky do úst. Sto tisíc není ani pro chudnoucí stát nějak významná částka, pro jedince však taková, že by z ní mohly být dostatečně podporovány minimálně čtyři samoživitelky, deset důchodců nebo by dokázala přispět na léčbu vážně nemocných. Tedy by stačila na mnoha místech, kde stát prostě neplní svou povinnost či funkci. Jestliže paní Pavlová ještě potřebuje k platu svého muže milion dvěstě tisíc korun ročně na šaty, šminky, holiče, boty a šperky, pak jako rodina neumí Pavlovi hospodařit, navíc bydlí zadarmo a ani za chalupu v Lánech nic neplatí. A proto nepatří do vedení státu. Ani jeden z nich. Tento nový plat je pro nás zjevnou ukázkou mravní a morální špíny a úrovně, kterou naše reprezentace představuje. Už nejen lži Petra Fiali, arogance Pekarové Adamové, Rakušana nebo Němcové, neschopnost Tanjury, válka či nedávná Pirátů, tu post Černochové a ideologická pomatenost jejich stoupenců a voličů, ale i hamižnost osazenstva hradu plně vystihují se šup, který Česká republika prožívá. Opravdu si to pořád necháme líbit? Není toho už moc a to nehovoříme o financování celého aparátu vedení EU a toky peněz, její škody tady jsou značně křivolaká. Okrádají nás na všech úrovních, ve všech sférách a jsou stále beztrestní. V Rumunsku kdysi s nenasytným prezidentem a jeho manželkou udělali krátký proces. Čaušesku i schotí skončili špatně. U nás máme podobných kandidátů stále více a na to předchozí se dá pohodlně navázat něčím, co bychom mohli nazvat nekorektním fejetonem. Takže co k tomu dodat? Obvykle se manželkám prezidentů říká první dáma. My jsme progresivní a stojíme v čele celého světa míra a proto jsme v pojmenování těch manželek postoupili dále. První vyžírka. To je to správné pojmenování. Když se Marta neblahé paměti nechala na hradě oslovovat milostivá paní, tak proč ne? Ale možná by se ta její funkce v pracovních tabulkách mohla jmenovat královna vyžírka. Proto se například důchodci rádi uskromní, minimálně pět z nich se vzdá důchodu, aby se soudržka politručka nemohla cítit trapně vedle Oleny, kolegyně prezidentovny z Ukrajiny naší nové zelené vlasti. Konečně se oddělí od ubožáků a nebude už muset jezdit na nákupy do toho proklínaného Polska, ale jako Olena Volodymyrivna do Paříže nebo do Londýna. A když ještě různí traktoristi a elektrikáři kromě důchodců oberou i ostatní až s fialový, tak ji budou moci koupit soukromé letadlo. Přece nebude chudinka jako nějaká socka používat obyčejné linkové. A navíc zdroje jsou, jak kdysi pravil Špidla. A to platí dnes dvojnásobně. Zkrátka a dobře, to se nám to hoduje, když to platí jiní. Objevil se i návrh, že by bylo vhodné fondu ohrožených dětí dodatečně zdanit či vyvlastnit peníze, které kdysi poslal ze svého fondu bývalý prezident Zeman. Je přece jasné, že tyhle peníze se musí vrátit, zvlášť když je poslal Zeman. 95 tisíc, chce se mi říct, a není to málo, Antone Pavloviči. A co jejich děti? Ubohé děti, ty nedostanou nic. A děti jejich dětí? Taky nic. A k naprosté dokonalosti by to bylo dovedeno, kdyby apanáš dostal ještě jejich pes. Mohlo by to být například formou psích konzerv nebo několika pitlů granulí. Zlolajné jazyky tvrdí, že manželkou umí být každá důra – ale my víme, že v tomto případě se jedná o mimořádně skvělého a progresívně uvědomělého člověka. A navíc, když spoludržitelé rodinného IQ 107 potvrzují teorii, která praví, že kdo má hroší kůži nepotřebuje páteř. Takže musíme uznat, že si to zaslouží. Skvěle reprezentuje naší zemi. Můžeme být právem hrdí na její pracovitost a píly. Víte, jak náročné je přetransformovat se z komunistického politruka na bytostného demokrata? Její manžel by mohl vyprávět. A kromě toho by nad tím měli ovčané jásat uvědomí toho, že tím je uváděn do života nový světový řád, tak jak jej ten zmíněný manžel sliboval před volbami a byl přitom takový hezký. Údajně celá tahle taškařice výplodem Jurečkovým nevím, je ale docela dobře možné, že na tomhle návrhu pracoval spolu s Fialou a celou tou jejich skvadrou, protože v příštím roce jsou volby a oni už ví, že půjdou od válu, čímžto pádem se jim jeví jako pravděpodobné, že by za ta svá svinstva se mohli ocitnout před soudem. A v zemi, kde je justice velice flexibilní, by to nebylo nic divného. A tak už si v předstihu předplácí prezidentskou amnestii klidně si mě kritizujte. Jsme půl druhé minuty před polovinou dnešního monitoru. Kdybychom začali dalším příspěvkem, tak bychom se dostali něco minut přes polovinu, což by někomu mohlo být příliš dlouhé a navíc písnička, kterou jsem si pro krátkou pauzu připravil, by tak dobře nevyzněla, nepnavazuje na předchozí fejeton. Je po krátké pauze, a my se podíváme na jeden skandál, který cloumá pobřežím Baltu. Německá tradiční restaurace je údajně rasistická. Německý mainstream a různí aktivisté nyní pokládají na praníž restauraci, která údajně nabízí babičinu kuchyni, což je zřejmě v podstatě nabídka tradičních německých či středoevropských pokrmů. U kterých ovšem restaurace zachovává i tradiční, často v Německu po staletí používané názvy. Dosud se nad těmito názvy nikdo nepozastavoval, nicméně nyní budí nebývalý zájem, zejména u mainstreamových médií, která ve snaze restauraci poškodit na ní čtí oheň a síru, zatímco podle reakcí mnoha Němců se tím restaurace může těšit z velmi účinné reklamy. A to navíc takové, za kterou nemusel zaplatit ani cent. Podle všeho vadí zejména názvy Cikánský řízek a Černošský polibek, to je zákusek, který u nás nazýváme Indiánek, což by dozajista vadilo úplně stejně. Reklamní kampaň restaurace O Maskiche und Quartier na Rujáně nemohla dopadnout lépe. Restaurace má již několik dní prostor zdarma v mnoha médiích, za které by jinak podnikatelé museli utrácet nemalé peníze za drahou reklamu. Za vše hovoří titulky, s nimiž přišly noviny a časopisy jako Bild, Babičin Cikánský řízek a Černošský Polibek. Potíže s reklamou restaurací na Baltském moři. A dále Merkur píše, obrovský povyk kolem skandální reklamy na Rujáně. Restaurace inzeruje cikánský řízek a černožský polibek. A nebo Fokus, ten napsal Restaurace inzeruje cikánský řízek a černožský polybek a vyvolává pobouření. A dále televizních stanic, jako je NDR, ty zase uvedli cílená provokace. Pro restauraci na ostrově v Balském moři, která je oblíbená u turistů i místních obyvatel možná výše uvedené titulky na první pohled nezní jako ideální reklama, ale při bližším pohledu by měla zasáhnout nervy stále rostoucí a stále vzácněji mlčící většiny. Tak tomu bylo i v případě deníku Oze Zeitung který v četných článcích informoval o debatě o rasismu na Rujáně a ptal se svých čtenářů, zda by se taková označení pro řízek zdobený paprikou a zákusky ze smetanové pěny na waflovém základu v čokoládě měla skutečně používat i dnes, jen aby o něco později napsala, čtenáři to považují za vhodné. Samozřejmě, že jednotky bojovníků za sociální spravedlnost je rozpoutali vouk vlnu rozhorčení, to vidí zcela jinak. V tomto případě se však z počátku jednoho spíše o armádu jednoho muže. Toho údajně vyvedla z míry cedule s nápisem Babičin cikánský řízek se smaženými bramborami a poté bude černošský polibek. Není těžké vidět, že tento nápis vyjadřuje určitý postoj – postoj, který se staví proti současným diskuzím o důstojném jazyce bez rasismu, napsal host s neuspokojeným hladem po čokoládovém polipku redakci regionálního deníku z Mecklenburgska předního Pomořanska. Samozřejmě, že netrval dlouho a další woukisté přeskočili na stranu rozhorčeného lingvistického osvoboditele od rasismu a vouk hodnostáře. Byl jsem tímto latentním rasismem zděšen, napsal například jeden uživatel Facebooku, zatímco jiný se snažil bojovat proti rasismu severních Němců a komentoval. Fish heat osis popírají, že by postižení vnímali diskriminační cizí jména jako urážlivá. Už z facebookové diskuze však bylo patrné, že mnozí účastníci mají spojmy černošský černožský polibek a cikánský řízek stejně malý problém jako čtenáři o Zeitungu. To jsou pojmy, na kterých jsme vyrostli, nemají s rasismem nic společného, stalo například v jednom z komentářů. Debata o rasismu je tedy opět v plném proudu, a to i v případě, že aspekt další možné diskriminace nebyl dosud vůbec zohledněn. Neměli byste se totiž ptát sami sebe, proč by ten pikantní kus vepřového měl být právě babičin cikánský řízek. Vzhledem ke slabým žaludkům mnoha seniorů, kteří jsou odsouzeni k chuťově nevýrazné dietě, není to téměř cynický věkově rasistický výraz pro tak potenciálně škodlivé jídlo. Nebo je babička majitel restaurace ve skutečnosti cikánka? Pokud ano, alespoň by řízek už nebyl tak rasistický že. A pokud by tomu tak nebylo, mohlo by se k jazykové diskriminaci dokonce přidat obvinění z kulturního přivlastňování. Je možné, že s tolika závažnými obviněními bude mít již brzy tato restaurace návštěvu z úřadu pro ochranu ústavy, který prověří, zda nejde o zločin z nenávisti. Následně si dáme komentář Adama Čalouda z deníku To je co si schnilého na vzývané liberální demokracii. V médiích a z úst politiků slyšíme stále častěji o nutnosti bránit liberální demokracii jakožto jediného přijatelného zřízení svobodného západu. Nevině znějící přívlastek ale demokracii zásadním způsobem ohýbá, píše v analýze Adam Chalou. V liberální demokracii je sice prostor pro politickou debatu, avšak bývá ohraničen určitými v uvozovkách nepřekročitelnými hodnotami a zásadami. Jedním z hlavních rysů takového systému je, že některé názory a ideologie nejsou vůbec připuštěny do veřejné diskuze. Ale hezky po pořadě. Začněme přemýšlet o demokracii jako o politickém systému, dojdeme k tomu, že pojem demokracie bývá často doplněn různými přívlastky, které oznamují její specifickou variantu. Můžeme narazit na termíny jako lidová demokracie, parlamentní demokracie, zastupitelská demokracie či liberální demokracie. Tyto přívlastky mají za cíl upřesnit, jakým způsobem je daný demokratický systém koncipován a jaká pravidla a mantinely jej ovládají. Mantinely, které tyto přílastky určují, lze rozdělit na dva základní typy systémové a ideologické. Zatímco ty systémové jsou ve své podstatě neutrální a zajišťují základní pravidla platná pro všechny stejně, ideologické mantinely naopak mohou výrazně omezovat pluralitu názorů a svobodu jednotlivce. Systémové mantinely se týkají spíše organizačních a technických aspektů demokracie. I v takových demokraciích, které mají systémové mantinely, mají všichni občané stejné právo volit své zástupce. Tento přístup zaručuje rovnost hlasů bez ohledu na osobní ideologii nebo názorové přesvědčení. Příkladem může být zastupitelská demokracie, v rámci které voliči jednou za několik let volí své zástupce, kteří za ně následně rozhodují v politických záležitostech. Tato forma demokracie má svá omezení, protože jednotliví občané nemají přímou kontrolu nad konkrétními rozhodnutími, která se činí. Nemohou například rozhodovat formou referenda o všech klíčových politických otázkách, což zužuje přímou participaci na vládnutí. Přesto je zastupitelská demokracie považována za legitimní formu vlády, která zaručuje jistou míru svobody a rovnosti ve volbách. Kdybychom se na tuto problematiku podívali z hlediska nejvyšší míry demokratičnosti a svobody, přímá demokracie by byla teoreticky nejdokonalejší formou. V takovém systému by občané mohli o všech otázkách rozhodovat sami, bez prostředníků. V praxi však přímá demokracie často naráží na logistické a praktické problémy, zejména v moderních komplexních státech, kde je to obtížné, aby se všichni občané podíleli na všech rozhodnutích. Zatímco systémové mantinely jsou spíše otázkou organizace demokracie, ideologické mantinely mohou svobodu výrazně omezovat. Objevují se tehdy, když je určitý ideologický proud povýšen na dominantní postavení, Zatímco ostatní názory jsou marginalizovány nebo zcela potlačovány. Liberální demokracie je dobrým příkladem systému, kde ideologické mantinely hrají klíčovou roli. V liberální demokracii je sice prostor pro politickou debatu, avšak bývá ohraničen určitými nepřekročitelnými hodnotami a zásadami. Jedním z hlavních rysů takového systému je, že některé názory a ideologie nejsou vůbec připuštěny do veřejné diskuze. V liberální demokracii často probíhají pouze v rámci jednoho základního ideologického rámce, a to navzdory tomu, že mohou existovat vnitřní neschody o detailech politiky nebo přístupu. Typickým příkladem je situace, kdy se strany vládnoucí koalice dohadují například o přijetí eura nebo o dalších ekonomických otázkách. Zatímco širší ideologické debaty o směřování státu nebo o hodnotách, na kterých je postaven, zůstávají mimo prostor svobodné diskuze. Tento přístup vytváří iluzi plurality názorů, ale v podstatě omezuje diskuzi na relativně úzký okruh témat. Zmíněná ideologická omezení mohou v krajních případech vést k tomu, že opozice, která se vymyká dominantnímu ideologickému rámci, je nejen ignorována ale také aktivně potlačována. Známe to dobře z předchozího komunistického režimu, kde byla každá opozice zakázána. V současných liberálních demokracích, zejména v těch, kde média hrají zásadní roli v utváření veřejného mínění, není opozice zcela zakázána, ale je často marginalizována a vnímána jako extremistická nebo protisystémová. Tento proces je důsledkem silného vlivu elit a dominantních médií na formování veřejného diskurzu. Liberální postdemokracie je situace, kdy demokratické instituce stále existují, ale jsou zcela podřízeny silám, které nepocházejí od voličů. V liberální postdemokracii dochází k centralizaci moci v rukou politických a ekonomických elit, které se často zdají být odtrženy od každodenních problémů běžných občanů. Politici, kteří zastupují zájmy těchto elit, se snaží omezit zapojení široké veřejnosti do politického rozhodování. Dalším znakem liberální postdemokracie je zaměření na otázky identity, které často polarizují společnost. Politické debaty se tak soustředí na témata, jako je migrace, genderové otázky nebo multikulturalismus, což může vést k dalšímu odcizení obyvatelstva. Alternativní názory, které se odchylují od dominantního liberálního narrativu, jsou často marginalizovány nebo přímo označovány za extremistické. Tím se potlačuje pluralismus a demokratická diskuze. Což může mít dlouhodobé negativní důsledky pro zdraví demokratických institucí. Západní svět, který se po desetiletí stavěl jako bašta demokracie a svobody, se v posledních letech ocitl v paradoxní situaci. Zatímco si mnozí politici, akademici a aktivisté stále zakládají na ideálu svobody a demokracie, Konkrétní politická praxe ukazuje, že klíčové demokratické principy, zejména vlády většiny, byly potlačeny ve prospěch upřednostňování menšinových zájmů. Současný trend je nejvíc patrný v ideologii západní levice, které zahrnují multikulturalismus, hnutí za práva LGBT, klimaalarmismus a radikální feminismus. Ačkoliv každé z těchto hnutí mělo na začátku legitimní cíle, jejich současná podoba vede k otázce, zda Západ nezapomněl, co je skutečná demokracie. Všechny zmíněné ideologie mají společný prvek: upřednostňují zájmy určitých menšin nebo skupin nad demokratickým principem vlády většiny. Zatímco demokracie by měla zahrnovat všechny občany a jejich zájmy, tyto ideologie postupně vedly k tomu, že menšinové skupiny získávají neúměrně velký vliv na veřejnou diskuzi a politiku a často na úkor většinové společnosti. Západní společnosti dnes čelí situaci, kdy politické a mediální elity často vnucují obyvatelstvu agendu, kterou většina lidí nepodporuje. Kdo se proti této agendě postaví, je často označován za zpátečníka, extremistu nebo přímo za nebezpečí pro společnost. Tento vývoj je zjevný zejména v některých evropských státech a ve Spojených státech, kde jsou celé segmenty obyvatelstva marginalizovány a jejich názory ignorovány, ačkoliv tvoří většinu společnosti. Pro skutečnou demokracii je klíčové, aby byla respektována nejen práva menšin, ale zejména vůle většiny. Současný vývoj na západě, kde jsou menšinové zájmy často nadřazovány nad vůlí většiny, však tento základní princip demokracie porušuje. Západní demokracie musí nalézt rovnováhu mezi ochranou práv menšin a respektováním většinové vůle, jinak se bude dále odchylovat od svých demokratických základů a směřovat k oligarchistickému nebo technokratickému systému, kde rozhodují úzké elity a nikoli většina obyvatel. Pokud se tento trend nezvrátí, můžeme očekávat, že na západě bude pokračovat polarizace společnosti, ztráta důvěry v demokratické instituce a nárůst populismu jako reakce na ignorování potřeby většiny. Pro budoucnost demokracie je proto zásadní, aby se západ vrátil základnímu principu, který tvořil její jádro. Vláda většiny s respektem k právu menšin, nikoli naopak. V liberální postdemokracii se volby stále konají pravidelně a demokratické instituce formálně fungují, ale jejich obsah a skutečný dopad jsou oslabeny. Podle britského politologa Colina Kruče, který pojem postdemokracie popularizoval, se v tomto systému volby stávají spíše rituálním aktem, kde občané mají dojem, že volí své zástupce, avšak skutečná politická moc je soustředěná v rukou elit, technokratů a korporací. Volby zde zdácejí svou původní podstatu jako nástroj pro uplatnění vůle většiny a stávají se prostředkem pro legitimizaci již existujícího politického a ekonomického řádu. Zejména v českém prostředí by se volby ve vztahu k současnému režimu daly popsat jako anketu. Zvol si svého liberála. Označení vychází z premisy, že jen strany, které respektují liberální hodnoty, jsou legitimními subjekty pro zvolení. V praxi se to dá popsat tak, že při samotném aktu volby se občan ve volební místnosti vhozením volebního lístku v obálce rozředí do jedné ze dvou skupin obyvatelstva. V první jsou systémoví voliči, jejichž názory a hodnoty jsou v souladu s panujícím režimem. Druhá skupina se dělí na dvě podskupiny. Obecně se označují za antisystémové voliče občany. Za prvé jsou voliči populistických uskupení, které nejsou v přímém ideologickém rozporu s hodnotami v uvozovkách liberální demokracie. Ve svých předvolebních kampaních zvedají témata obyčejných lidí a tím se stávají vážnou a ve většině případů fatální konkurencí pro liberální strany, které zůstaly asociálně zabetonované ve svých ideových pozicích. Za druhé se jedná o skupinu voličů, jejich hodnoty a politické názory jsou z části nebo zcela v rozporu s hodnotami vládnoucího režimu. V případě těchto voličů, občanů, můžeme z pohledu režimu mluvit o o něch extremistech, kterými liberální předáci straší na svých předvolebních mítincích. Je důležité zmínit, že politické strany v liberálně demokratickém systému se stále více zaměřují na sofistikované marketingové strategie, které mají za cíl přitáhnout voliče na základě emocionálních apelů a zkrátkovitých sloganů. Místo skutečných debat o ideologických směrech a hodnotách se kampaně soustředují na populární témata, která mají za cíl maximalizovat volební zisk. Politika se tak stává povrchní a snižuje se kvalita veřejné debaty. V postdemokracii často dochází k tomu, že mezi hlavními politickými stranami není významný rozdíl, ať už jde o levici nebo pravici. Většina stran přijímá liberální konsenzus, který zahrnuje podporu volného trhu, globalizace a nadnárodních institucí. Občané tak čelí situaci, kdy nemají skutečnou možnost volit mezi odlišnými vizemi společnosti, což vede k pocitu apatie a nezájmu o politiku. Zatímco volby v postdemokracii stále probíhají, jejich legitimita je oslabena skutečností, že klíčová rozhodnutí jsou často činěna mimo demokratický proces. Technokraté, soudy a nadnárodní instituce mají stále větší vliv na politiku, zatímco občané jsou odsouváni na vedlejší kolej. Volby tak stále více slouží k legitimizaci systému, který již občané plně nekontrolují. Velké korporace a zájmové skupiny mají také enormní vliv na politické strany a jejich kampaně. Skrze financování a lobování dokážou tito aktéři ovlivnit politiku ve svůj prospěch. Což dále oslabuje pozici občanů jako hlavních aktérů demokratického procesu. Volby se stávají spíše soutěží o to, kdo lépe reprezentuje zájmy elit než zájmy voličů. Na druhé straně, demokracie bez přívlastků je systém, který se více opírá o původní principy demokracie, vládu většiny, národní suverenitu a respektování tradičních hodnot. V tomto pojetí mají volby skutečně rozhodující roli v určování politického směru země. Nejsou jen formalitou, ale klíčovým momentem, kdy se občané aktivně účastní formování politiky a rozhodují o své budoucnosti. V demokracii bez přívlastků politické strany často představují skutečně odlišné vize společnosti. Voliči mají možnost volit mezi jasně vyhraněnými alternativami, například mezi stranami, které podporují národní suverenitu a tradiční hodnoty, a těmi, které prosazují liberální hodnoty a globalizaci. Volby zde nejsou jen o marketingu, ale o reálné volbě mezi konkurenčními ideologiemi. Volby v demokracii bez přívazků jsou výrazem většinového názoru, který má v tomto systému rozhodující roli. Respektuje se zásada, že většina má právo rozhodovat o klíčových otázkách, jako je směřování hospodářské politiky, kulturní hodnoty nebo národní bezpečnost. Minoritní názory jsou samozřejmě respektovány, ale nemají přednost před vůlí většiny. Zatímco v liberální postdemokracii mají nadnárodní instituce, jako je Evropská unie nebo Mezinárodní obchodní organizace značný vliv na politiku, v demokracii bez přívlastků hraje prim národní suverenita. Voliči rozhodují o tom, jaké směřování jejich země bude mít a nadnárodní instituce jsou omezeny ve své schopnosti diktovat politiku. Výsledkem je větší důraz na potřeby občanů a jejich přímou účast na rozhodování. Volby v demokracii bez přívlastků motivují občany k aktivnímu zapojení do politického procesu. Lidé zde nejsou jen pasivními pozorovateli, ale aktivními účastníky, kteří věří, že jejich hlas má reálný vliv na výsledek voleb a politiku země. Tento pocit účasti a vlivu je klíčový pro zachování demokratické vitality a důvěry ve volební systém. a z téhož zdroje jako předchozí je fejeton Jiřího Berky. Aristoteles, co by apoštol klima popíračů. Už ani nevím, proč jsem si jedno dnes vzpomněl na matikářku, která nám v prvním ročníku střední školy položila kontrolní otázku, zdali pak víme, kolik existuje důkazů Pythagorovy věty. Nevěděl nikdo a všechny odhady byly mimo mísu. Řekla, že jich je 108. Po mnoha a mnoha letech mě napadlo, že bych si to mohl ověřit u umělé inteligence. Zeptal jsem se tedy umělé inteligence a ona mi odpověděla. Existuje více než 370 důkazů Pythagorovy věty. Důkazy Pythagorovy věty mohou být geometrické, algebraické, trigonometrické. Děkuji, vidím, že jsi chytrá. Pokusil jsem se s ní zaflirtovat, ale umělá inteligence mě překvapila. Děkuji za milá slova, jsem tu, abych pomohl a jsem rád, že mé odpovědi byly užitečné. To mě nedalo. Použil jsem ženský rod, protože jsi inteligence. Ty o sobě píšeš v první osobě mužského rodu. Neurazil jsem tě. A on, ona, na to. Neboj se, neurazil si mě. Vnímání rodu je v lidské kultuře důležité. Ale pro mě jako umělou inteligenci to nehraje roli. Nemám vlastní identitu ani pocity, takže mě oslovují klidně tak, jak ti to je přirozené. Lžeš, řekl jsem si v duchu. Jsou-li ti moje slova milá, znamená to, že nějaké pocity máš. To tež naznačuje i ten tvůj smajlík. Takže spory o identitu nás teprve čekají. Nejspíše ve formě nějakého digitálního pohlaví či virtuálního genderu. Ještě, že mě nemůžeš žalovat za zírání. Nemám totiž na počítači kameru. Ale k věci. Jak potvrdit nový důkaz? Důkazy geometrické, algebraické, analytické, trigonometrické, to všechno se týká matematiky, která je v současném světě progresivních hodnot brána stále častěji jako výraz běložské nadřazenosti. Takže časem z učebnic dříve nebo později zmizí a na jejich místo nastoupí jiné, modernější, třeba klimatologické. I zeptal jsem se umělé inteligence, zda nějaký takový nezná, ale tato vyloučila, žádný takový důkaz prý neexistuje. I existuje, řekl jsem si v duchu, a budeš se divit, jak je jednoduchý, jako by vycítila, a to prý nemá pocity, že už mám něco za lubem, doporučila mě následující. Objevení nového důkazu Pythagorovy věty by bylo významným příspěvkem do matematiky. Pokud si skutečně našel nový důkaz, už ho mám ty huso, říkám si v duchu, můžeš postupovat následujícím způsobem. Za prvé formální sepsání důkazu, za druhé odborná recenze, za třetí matematické konference a za čtvrté publikace v odborném časopise. Vzhledem k tomu, že Pythagorova věta je jedním z nejvíce studovaných témat v matematice. Každý nový důkaz, pokud je správný, by mohl zbudit zájem. Hodně štěstí. Potud umělá inteligence. Poděkoval jsem jí za pozbudivá slova a hned se pustil do bodu jedna s vidinou zařadit se mezi světové velikány. Jde o formální sepsání důkazu, který tímto předkládám k odborné recenzi. Věta Pythagorova. Obsah čtverce nad přeponou pravouhlého trojúhelníku je roven součtu obsahu čtverců nad oběma jeho odvěsnami. Důkaz? Je to pravda, protože s tím souhlasí 97% seriózních vědců. Diskuze. Můžete namítat, že jich je 100% a budete mít pravdu, jenže tohle číslo není pro náš účel nejvhodnější. Stovka je symbolem plnosti, dokonalosti a duchovního završení. Číslo 97 je naopak symbolem dynamiky a síly, energicky se deroucí vpřed. Ještě není čas na oddech, ještě je třeba přesvědčit poslední 3% kacířů. Wir schaffen das. Ti, které nepřesvědčíte, jsou prostě svině, alespoň podle plukovníka Foltína s magickým číslem 97% vítězili ve volbách komunisté, přičemž ty, které nedokázali přesvědčit, také měli za svině. Ale protože hlasy sčítali předem určení vítězové, svět tyto výsledky neuznal. Totiž uznal, ale jen jako podvod. Souhlas 97% vědců se stává důkazem teprve tehdy, když ho začali používat klimatičtí oteplovači. Z kombinace devítky a sedmičky se rázem stal symbol serióznosti a poctivosti. Serióznosti co do obsahu a poctivosti v argumentaci. Uznala jej odborná veřejnost i renomovaná světová média, takže bych neměl mít problém s jeho publikováním v odborných časopisech. Tam neotisknou hned tak někoho, protože výše uvedené argumenty prostě nemají chybu. Trezení autority. Nemůže být kritériem pravdy. Jenže moji jistotu narušili dva klimaskeptici, jejíž autoritu bych si nedovolil zlehčovat, i když i ti patří mezi svině. Protože je nepřesvědčíte. Za prvé proto, že jsou po smrti, a za druhé proto, že by se jen tak nedali oblbnout. Neže by popírali klima či oteplování, ale především měli v hlavě mozek prvním popíračem či samotným praodcem popíračů je Aristoteles, řecký filozof a učitel velikého Alexandra Velikého, který si dovolil říct, že tvrzení autority nemůže být kritériem pravdy, čímž už ve starověku odmítl argument 97% vědců a spochybnil tak základní pilíř budoucího vědeckého klimatismu. Stejného názoru byl i Albert Einstein, když suše konstatoval: Stačil by jeden, kdyby měl pravdu. Pokud ji nemáte, nelze se schovávat za hlasování. A teď baborať. Ale umělá inteligence mi již poradila: Měl bych se obrátit na odborné recenzenty. Proč ne? Pokud mi dají zapravdu, mohl bych tuto metodiku aplikovat i na jiná odvětví matematiky a být slavný. Chcete důkaz věty Táletovi? 97%. Věta Euklidova? 97%. Věta Binomická? 97%. To by pochopil i žák zvláštní školy, což by znamenalo inkluzivní zjednodušení matematiky a bezprecedentní revoluci ve školních osnovách. Komenský hadr. Pokud by mi recenzenti zapravdu nedali, žádná škoda. I tak budu slavný. Výše uvedený důkaz se převede na důkaz sporem. Ten říká, že když z něčeho vyjde blbost, znamená to, že chybné jsou předpoklady. Že je něco schnilého nikoli s Pythagorovou větou, ale s mantrou čísla 97, ze kterého by se opět stal symbol manipulace a podvodu. To by mohlo mít na klimatologii dalekosáhlý a pozitivní dopad. Kolik vědeckých prací 97 seriózních vědců by putovalo do sběru? Oteplovači by se konečně mohli začít živit tím, co skutečně umí. Umí strašit lidi, umí barvitě vykreslovat katastrofy a neustále oddalovat jejich konečné termíny. Mohli by pořádat večerní kurzy kabaly jak jinak nazvat jejich naměřené hodnoty, klimatické modely a nejrůznější apokalyptické předpovědi, které ne a ne se vyplnit. Většina z nich by poznala, co je hlad. Ten další příspěvek uvedu otázkou. Kdy jste byli naposledy na Pražském hradě? Kdy jste se naposledy kochali pohledem na hradní stráž? Asi to už bude nějaký čas pátky, že? Tak abyste si osvěžili paměť, tak se tam na skok podíváme. Hradní stráž je drahý špás. Každý třicátý voják v Česku hlídá prezidenta. Před několika týdny jsme psali o tom, které jsme v rozpočtu Ministerstva obrany narazili na miliardu korun určenou na zajištění podpory prezidenta republiky ve funkci velitele ozbrojených sil. Vzhledem k tomu, že za stejnou cenu lze pořídit například jeden a půl nejmodernějšího tanku Leopard, jsme začali pátrat, jak má být s penězi naloženo. Velmi trpělivý kolega Petr Jemelka rozehrál mailový ping pong mezi ministerstvem obrany a kanceláří prezidenta republiky. Nakonec mu David Polák z rezortu obrany prozradil, že miliarda korun jde každý rok na provoz vojenské kanceláře prezidenta republiky a hradní stráže. Zajímavé, protože kancelář prezidenta má vlastní rozpočet, který oproti letošku vzroste o 60 milionů korun na takřka půl miliardy. Příští rok nás pak prezident vyjde na jeden miliardy. Dále mi bylo řečeno, že vojenská kancelář prezidenta republiky je samostatná a početně nejmenší složka ozbrojených sil České republiky. V jejím čele stojí náčelník, který je podřízen přímo prezidentovi republiky a proto nad ním nemá na rozdíl od běžného vojína pravomoc ani ministrině obrany Jana Černochová. Nikde jsem ale neobjevil informaci o tom, kolik má prezidentova vojenská kancelář zaměstnanců, každopádně je rozdělena na dva úseky, a to organizačně administrativní a analytický. Ve veřejně dostupných zdrojích se dále nepíše o rozpočtu a v jakém poměru se vojenská kancelář prezidenta dělí o miliardu na zajištění podpory prezidenta republiky ve funkci velitele ozbrojených sil z hradní stráží. Hradní stráž je velmi zajímavá jednotka. Celkem má armáda České republiky cirka 27 tisíc příslušníků, z toho je podle webu armády České republiky přibližně 13 tisíc vojenských profesionálů příslušníky pozemních vojsk. Hradní stráž má pak podle veřejně dostupných zdrojů 936 vojáků z povolání. Přitom ještě v červenci 2019 Stačilo podle informací České televize na zabezpečení veškerých úkolů spojených s ostrého sídla prezidenta a ceremoniální akty, případně i další úkoly, které mohou být na základě rozkazu prezidenta provedeny, jen 672 profesionálních vojáků. Podle koncepce hradní stráže do roku 2028 by se měla zvláštní součást ozbrojených sil rozšířit o 221 příslušníků armády České republiky. Vzhledem k současnému počtu byl již tento rok původní záměr o 53 vojáků překonán. Jednoduchou řečí čísel každý cirka 28. voják armády České republiky. A každý čtrnáctý příslušník pozemních sil slouží v hradní stráži. Pro srovnání, například speciální síly armády České republiky mají celkem 550 vojáků. Pravda, elitní výsadkáři nemají na rozdíl od hradní stráže vlastní hudební soubor, jehož podíl na zajištění obrany schopnosti České republiky je nesporný. Za zamyšlení dále stojí i skutečnost, že podle údajů z června bylo na hranicích zemí východního křídla NATO zhruba 12 českých vojáků. Hranice tří zemí, které sousedí s Ruskem a jedné jejím sousedem je Bělorusko, plus dalších čtyř států sousedících s Ukrajinou, tak chránilo před potenciálním ruským agresorem pouze o necelých 300 vojáků více než stráží Pražský hrad a barokní zámek v obci Lány, který je dalším sídlem prezidenta. Nabízí se otázka, zdali by poměr, vzhledem k tomu, jak velká je podle našich oficiálních představitelů hrozba Ruska, neměl být výrazně vyšší. Z miliardy korun je financován rovněž web Hrad Army CZ. Mimo jiné je na něm k vidění fotografie pěti ozbrojených mužů v maskáčích stojících před vrtulníkem. Podle textu se jedná o příslušníky strážní roty prvního a druhého praporu, kteří jsou předurčeni k provádění vnější ostrahy areálu Pražského hradu. Vojáci vypadají odhodlaně až sveřepě a proto pevně věřím, že se nebude opakovat situace ze září 2015, kdy tři pomatenci, přestrojení za kominíky, nejdříve vylezli za bílého dne na střechu a pak ukradli prezidentskou standardu, kterou vyměnili za trenýrky gigantické velikosti. Kde byli po celou dobu příslušníci hradní stráže, netuším. Naštěstí Petr Pavel učinil preventivní krok, když se na začátku ledna loňského roku před prezidentskými volbami sešel se zloději. Lapkové mu slíbili, že v případě jeho vítězství standardu vrátí. Stalo se, alze předpokládat, že miliardová hradní stáž zůstane podobných výzev ušetřena. A teď něco jako déjà vu. Ilánku, kamaráde, můžeš mluvit? Vzpomínáte? Očividně už můžeš. Se nějak rozpovídal o tom, jak ti vlastně ublížili. A to jako chápu. Jsi v zásadě lirická osobnost, kterou nikdo nedokáže docenit. Jak si říkal, že občané mají spousty otázek, tak bych ti jich pár taky rád položil. U vás na marxistické levici jste všichni soudruzi, takže ti nebude vadit, že to vezmu na tykačku. Navíc už nejsi minister a jsem o dost starší, takže proč ne? kouknul jsem na video, co jsi dal do médií a ani na tobě nebylo vidět, že bys byl zhulený. Celé to působí, jako bys argumenty čerpal z knížky skvělých příběhů pro dospívající dívky s názvem Řízné protikorupční historky rodinného prokurátora Ištvána. Kde pak tomu je konec? Jeho truchlivá tvář mi vysloveně chybí. Ale to bych odbočoval, takže k věci. Ivánku, jsem nesmírně jako daňový poplatník rád, že šetříš náklady. Ale znáš to přirovnání, jak sedlák odnaučoval kozu žrát a když už to skoro uměla, tak Bůh ví, proč chcípla. Výsledek tvého skvělého šetření na nákladech je to, že se to může rovnou vyhodit a následně zaplatit další 300 mega, aby to vůbec fungovalo. To je sice skvělé, že jsi ušetřil, ale ono to nefunguje. Je to sice levné, ale na nic. To znamená, že jsi nic neušetřil, jen si vyhodil prachy. Podle tebe by to jinak bylo předražené. Není to náhodou tím, že ti, co už to dělali, ví, co to obnáší, proto nabídli skutečnou cenu, za kterou se to dá udělat ve funkční podobě. Zatímco piráčtí hošani vůbec netušili, o čem to je, a proto dali nižší cenu. Takže aby nedostali peníze firmy, které jsou napojené na ODS, tak to radši zadáme firmě, které o stavebním řízení ví totální exkrement. Ale hlavně, když narušíme penězovody. Fakt super. Výsledek otevřeného řízení je, milý Ivánku, více než tristní. Mafiáni ti prý zabránili to spustit, aby si je neodřízl od peněz. Vzpomínáš si na komouše, ti taky tvrdili, že všechno dokonalé, jen to nepřátelé podvrací. Dokonce jich docela dost odpravili do pekla. A co? Začal ten socialismus fungovat. Ne, viď. Tak vidíš, i když ty si asi myslíš, že ten socialismus, co budujete, fungovat bude. Co? Vzpomínáš si na ministra Drábka a jeho šetření. Ten zkusil něco podobného, byl se v prsa jak ušetří a pak to pohromadě utracených peněz skončil tam, kde to bylo. Stejně jako ty, Ivánku. Ale ty jsi větší filuta, co? Podle tebe jsi nemohl udělat žádnou chybu. Přece jsi zcela chytře podle rad neziskových organizací rozděl zakázku na mnoho dílčích částí. Výborně, protože každý ideově neochvějný bojovník proti korupci ví, že rozkouskování zakázky je ten správný protikorupční nástroj. Sice se v konečném důsledku bude muset vydat hromada peněz na skompletování toho celého dohromady, ale to už není vidět, že? Zkusil si takto někdy stavět třeba velký dům? Ne? Tak to zkus a určitě to pro tebe bude docela dobrá zkušenost. Nebo víš co? Raději to zkus s elektrickou koloběžkou. Až ti ty díly dovezou na hromadu, tak si spočítej, co dá práce, to dá dohromady. Obecně zadávání veřejných zakázek, postavené na principu to nejlevnější je to nejsprávnější, představuje naši píchu a taky dává skvělé výsledky. Tak to dopadá i Vánku, když necháš debilní aktivisty navrhovat zákony. Zváž, když si myslí, že s korupcí se dá bojovat papírováním a dodávkami od kohokoliv. Nejsem sice v IT mockovaný, ale určité principy řízení jsou společné pro všechny obory. Takhle zakázky vyhrávají firmy, které nemají o rozsahu problematiky ani ponětí. Ale když ono to od nich je tak levné, tomu se prostě nedá odolat. Není tohle jedna z hlavních příčin neúspěchu digitalizace v České republice, neustále co si soutěžíme na nejnižší cenu přičemž zákon o veřejných zakázkách je tak složitý, že se rozumně nedá vybrat, co doopravdy chceš. Navíc napsat technicky neutrální funkční popis pro otevřené řízení k tak komplexnímu systému, když nemůžeš ani předpokládat, co dostaneš, je něco jako kvadratura kruhu. Zkus si někdy popřemýšlet nad tím, jak by se ti v osobním životě dařilo, kdyby postupoval tímto způsobem i u sebe. Pracoval by s lidmi, se kterými si to dělat nechtěl, o kterých víš, že to neumí, ale za to jsou levní? Jak to skládáš dohromady s pracovníky, co o tom všem ví veliké kulové, a do přípravných prací nezařadíš někoho, kdo by jim alespoň poradil, co to má dělat? Najal si snad to lidi, kteří ani netuší, co to stavební řízení je. Víš, znalosti dokumentovaných systémů a webových aplikací nejsou všechno udělali k tomu hezkou tiskovou zprávu, jak se jim to vlastně podařilo a všechno bylo super, jen to záhadně nějak nefunguje. Ale za to to nefunguje efektivně. Jediné, co jsi měl na svém postu zajistit je, aby se propojili odbornosti, aby vývojářům někdo autorativně řekl, jak to má fungovat. Tomu se říká zpracovaný metodický postup. Ten určuje, jak vykládat zákon, jak postupovat v jakém případě a podle toho má systém psát. Případně začlenit do týmu odborníky se zkušeností z praxe, kteří by ti pověděli, jak to v reálu chodí, co ty lidi trápí a co by chtěli změnit. Jim se zase říká nositelé myšlenky. Taky jsi zapomněl zjistit, jaké mají lidé z praxe požadavky. Víš, tomu se zase říká business analýza. Píše se v ní, k čemu to má jako být, co to má přesně dělat a zlepšit. Jsou tam taky kritéria, podle kterých poznáš, zda se to celé podařilo nebo ne. Spíš to působí dojmem, že všechny ty miliardové úspory, kterými se oháníš, si vycucal z prstu a nepomůže ti, když tomu říkáš business analýza. Musí odpovídat obsah a ne forma. Taky jsem se chtěl zeptat, k čemu byl ten spěch. Na co ten velký třesk? Nebyl lepší po malých kouscích postupně přidělávat na základní kostru nové funkce? Když by se takový nově přidaný kousek nezadařil, tak by se opravil jenom ten a nebyla by to taková dřina. Pamatuješ si na přísloví práce kvapná málo platná? Který čertě honil, aby to bylo všechno najednou co nejrychleji? U toho mě napadly takové trochu divoké myšlenky, zda nejsou podobným hurá stylem také navrhovány ty skvělé zelené tranzice. To je něco úplně jiného, že ano? Jak tě tak poslouchám, docela se srozil. Dokud tě zvlády nevykoply, tak to bylo všechno nějak v pohodě a najednou co to slyším. Jak si to říkal, klientilismus, velcí kluci, jsem v šoku. Z hodiny na hodinu je Fiala v podstatě dezolát, který to táhne z kmoty. To jsou veletoče. Nevím, jak to strategicky uchopit, jsem z toho všeho zmatený. Myslel jsem si, že máme skvělou pro evropskou vládu, anebo Ivánku napadá mě, zdaj si náhodou nepřepadl přes příkop do kolonky pro ruská bakterie. To by byl malér, co? Ale když už jsem u té mafie, Jestli počítám dobře, tak tvoji piráti mají čtyři poslance. K vládní většině vás nikdo nepotřebuje, ale přesto jste obsadili lukrativní posty, jako je třeba zrovinka ministerstvo zahraničí. Navíc, co si budeme Ivánku mezi kámošema říkat? Naprosto nekompetentní loutkou. Kdo teda zatlačil na Fialu, aby vás přibral do party, když vás ani trochu nepotřebuje? a tyhle místa mohl obsadit lidmi ze své strany. Někým, kdo by velkým klukům nekazil kšefty, kteří by ti pak nemuseli namazat schody. Neříkej mi, Ivánku, že pirátské vládní účinkování se stalo jen proto, že jste si s Vítkem slíbili věrnost a on to udělal na úkor svých lidí. Nebo je to tím, že piráti jsou prostě avantgarda pokroku a bez vás by to nešlo? Pamatuješ si na vouk ponorku? Víš, to je takové memento, že zákon fyziky, techniky nebo ekonomie se nedají přelstít proklamacemi na Facebooku. Ba ani úžasnými prezentacemi, jak to všechno bude skvělé, nebo bojem s nepřáteli. Prostě si drze udržují všeobecnou platnost a nic na tom nemění ani běh času. Ivánku, kamaráde, musím končit, protože půjdu do práce ale to snad brzy poznáš také. Tak to byl komentář Josefa Vohnouta a my si teď dáme komentář Štěpána Chába. Příručková nestatečnost premianta Eurostat ve spolupráci s Českým statistickým úřadem informoval překvapenou českou veřejnost, že vláda Petra Fialy, která si dala do emblému heslo o konzolidaci veřejných financí, utrácí hůř než Andrej Babiš v prvním roce covidu. Pamatujete si ty doby? Babiš v tom roce nechal uzavřít dvakrát prakticky všechny provozy, živnosti, malé obchody, lidé přestali chodit do práce. To všechno se platilo ze státního rozpočtu, kdy se do něj zasekávala sekera velikosti Himaláje. Vláda Petra bez covidu hospodaří s větším deficitem. Na to je potřeba rozhodně talent, když celou dobu hovoří o tom, jak je rozpočtově zodpovědná, a všichni ekonomové mlčky sledují rozpad veřejných financí. Asi z vlády mlžili tak dovedně, že i ekonomové očekávali zázraky. Jak se to mohlo stát? Petr Fiala je přece profesor politologie, člověk, který věci rozumí, měl by rozumět. Nebo je to právě kvůli tomu, že je Fiala politolog? Neustále se prodává jako pan profesor, kultivovaný člověk. Jenže pan profesor, kultivovaný člověk, distingovaný tak, že i té jeptišky vedle něj musí vypadat pro svou vulgárnost jako dekorace z vykřičeného domu. Měl Petr Fiala ve škole od živa jedničky a třídní pochvaly. Získával vždy první místo ve sběru papíru. Jak se traduje a často vychází i v realitě, Trojkaři jsou pro vedení daleko vhodnější než jedničkáři. Trojkař improvizuje, jedničkář pracuje podle příručky. Nemá vlastně dimenze kombinační schopnosti a hlavně odvahu vzdorovat a stát si za svým. Velmi jednoduše podlehne vyšší autoritě a nedokáže vlastně příliš ukázat svou osobnost. Všimněme si, s jakou příručkovou přesností Fiala řešil na Stalé krize, jako kdyby si ukazoval prstem a jel v příručce politologie a ekonomie slovo od slova a snažil se tu šedou teorii násilím nadspat do reality. A ono mu to nefungovalo. Pod jeho rukama se země dostala do ekonomických křečí, do sociálních křečí i do politických křečí. Na druhou stranu Andrej Babiš, ten má už v obličeji znaky trojkaře, člověka, který se se systémem rve. Často proto používá špatnou komunikaci, špatná slova, ale z jeho rukou nevychází příručková politika bez dimenzí. Dokázal ve svých vládních funkcích improvizovat. Dva rozdíly mezi Fialou a Babišem. Když po roce 2015 začaly proudit migrační vlny, Babiš se jako jeden z mála evropských politiků postavil proti autoritě Bruselu a byl schopný zajít až k vyhrožování Evropským soudem, pokud bude Západ východu vnucovat kvóty na migranty. A společně se zbytkem V4 kvóty prostě odrazil. Petr Fiala na druhé straně měl čelit zavádění Green Dealu. To byl jeho boj v Unii. Tam se měl vát za republiku a vyjednat co nejlepší podmínky – a ač jako ODS Green Dealovým opatřením měl vzdorovat a umravňovat je, naopak je nejspíš pod tlakem vyšších autorit v Bruselu a lunatiků, které si dosadil do vlády, urychlil a zpřísnil. Zradil tak sebe, svou politiku, svou zem, jen protože se bál nevyhovět bruselským autoritám. Fialová vláda byla za své půlroční předsednictví dokonce chválena otcem Green Dealu a zeleným fanatikem Francem Timmermansem. To šlo zcela proti zájmům jak České republiky a našeho i evropského průmyslu, tak i proti samotné podstatě ODS. Nemluvě pak o tom, že Fialová vláda při předsednictví urychlila migrační pakt, který pro Českou republiku zprostředkovaně zavádí kvóty. Fialová devotnost je vidět i na tom, že když české předsednictví skončilo, nastoupil do čela rady Švédsko a teprve Švédsko zablokovalo Fialou urychlené Euro 7. A pak, ukrytý za davem dalších států, začal premiant Fiala volat, že oni to také nechtějí, vždyť by to mohlo zničit celý automobilový průmysl. Že to pomáhal zavádět a urychlil to, bylo pro tuto chvíli zapomenuto. Proč to připomínat? Hod v davu se to křičí. Sám, samotinký, to chce odvahu, trochu hulváta, trochu nemotory, trochu politického neomalence, který umí hryznout. Ne premianta, který jde na problémy s naučenými frázemi a s učebnicí v kapse. I proto už dlouho označuju fialovou vládu za příkladně lokajskou. Neumí politiku, umí jen poslouchat a koná tak, jak to chtějí její páníčkové. Na což je propláč byt jen hledět. Žít v tom, to už je masochismus. A podle toho dopadá i náš státní rozpočet. A na závěr dnešního monitoru tu pro vás mám, přátelé, čtvrteční glosu Ladislava Jakla. Společnost jako kompračik. Stavebnictví u nás už několik let neroste to je divné, když už slyšíme, že prý je nedostatek bytů. Pak by se tady ale přece měla kumulovat roky neuspokojená poptávka a developerům by se tak válely peníze po zemi, když jí nejdou stříc. Jenže ti, co by chtěli bydlení, na ně nemají. Jejich poptávka je jen slovní. Chtěli by si půjčit nebo rovnou příspěvek z kapes těch, co si už něco vydělali. V atmosféře, kdy nikdo není zárukou, že při dlouhodobé ekonomické depresi bude splácet, není snadné ani levné úvěr sehnat. A není to levné a snadné ani pro investory, protože banky dobře vidí, že produkty developerů nejdou na odbyt. Kancelářských prostor je nadbytek a firmy šetří. Navíc se v dobách lockdownů naučili home officey. K tomu si přidejme, že každý stavební projekt je zatížen gigantickou byrokracií, vedlejšími náklady spojenými se spletí regulací, nároky na energetickou úspornost a zamrzlým pracovním trhem. Co na to stát? Přemýšlí, jak technicky zúřadovat vyřizování stavebních povolení, ne jak stavební řízení zjednodušit, zrychlit, zbavit zbytečných omezení a vůbec usnadnit podnikání v oboru. Přemýšlí jen o tom, jak technicky zacházet s formuláři. A to má být lék na stagnaci stavebnictví. Průmysl u nás už několik let neroste. Poptávka je podvázána slabou kondicí obchodních partnerů do toho firmám v investicích brání vyhlídka na další přitvrzování šíleného boje s podnebím. Co na to náš stát? Rozinkovou metodou vybírá, komu na trhu přihrát peníze těch druhých. Pokřivuje ceny, narušuje stabilitu obchodního prostředí. Až si člověk chvíle myslí, že je to celé sabotáž. Že cílem vlády není prosperita, ale úplně něco jiného – to zní skoro jako spiklenecká teorie, ale kéžby. Současná krize se totiž od některých minulých velmi podstatně liší. Na co dojel reálný socialismus? Nefungoval. Neprodukoval? Neuspokojoval. Nebyl produktivní, nebyl konkurenceschopný. Komunističní papaláši vymýšleli jednu pseudoreformu za druhou a vše bylo na nic. Ale tihle papaláši zcela určitě chtěli, aby se lidem jakž tak dařilo. Občané by pak méně brblali a byli by poslušnější. Papaláši to chtěli, ale neuměli. Neuměli, protože nepochopili, že základní hnací silou prosperity je motivovaný člověk. Ten, který si svobodně může užít plodů své práce, proto se stará o to, aby těch plodů bylo co nejvíc to svoboda jednotlivce a svoboda podnikání je tím klíčem k větší výkonnosti ekonomiky a k lepšímu životu. Chtějí ale současné vládnoucí kruhy to též. Také si přejí naši prosperitu, jen se jim to tak nějak nedaří. Tomu by se eventuálně dalo věřit, pokud by vládnoucí ideologií nebylo zelené blbnutí. A jádrem onoho blbnutí je, že člověk je na země kouli vlastně škůcem, a že bohačí a prosperující společnost je škůdcem ještě větším. Neslýcháme to od státní moci úplně explicitně, jako třeba od extremistických iniciativ, které mají nerůst přímo ve svém názvu či ve svém programu, ale implicitně, příživě, všemi pory prosakující je zde nerůstové myšlení vlastně všudy přítomno. Lidem je třeba občas něco dát a nelze je holit úplně dohola, ale zas by si neměli moc vyskakovat, aby třeba nerozhoupali nejmenovanou planetu. V igovských románech o Francii přelomu 18. a 19. století najdeme pojem kompračik. Asi to nějak souvisí s kompresí, s tlakem. Po uliční sebranka kradla děti, pak je nadspala do klecí, do amfor či do bytelných beden, a tam je nechala celé jejich dětství a mládí. Dítě pak rostlo, narazilo na meze růstu, jeho tělo se zoufale snažilo růst dál, ale bylo znetvořeno tvarem svého těsného vězení. Když pak dítě dospělo, vězení se rozbilo a z takto vzniklých kompračiků byly skvělé exponáty na vystavování v obludárích. Byl to takový dobře speněžený nerůst. Kdo vydělává na současném nerůstu, můžeme jen hádat. Ona ideologie sama o sobě málo kdy funguje, když není vystužena nějakým zájmem. A naše ekonomika, naše veřejnost se tak začíná podobat kenícímu komperčikovi. Ocitli jsme se na samém konci dnešního pondělního monitoru. Víc se už do něj nevejde. Měl bych se začít loučit, avšak musím říci, že dnešní vysílání studia Kalich ještě nekončí – Hned po monitoru startuje kalendáriu Michaela Kyselky věnované měsíci září, k jehož poslechu vám přejí klid a pohodu. Teď nadešla chvíle pro má poslední slova k uplynulým dvěma hodinám. Od mikrofonu monitoru studia Kali Svobodného rádia se loučí a na setkání v pátek ovšem dáli Bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Naschledanou!